Je ráno, nad dolinkou vysvětlo slunce a vy se probouzíte, teď už v prázdném bytě Marvina a Nelly. Co byste chtěli dělat jako první věc? No, já bych šel zkontrolovat právě Nelu, jak se mi vlastně léčil a zajímalo by mě, jak se jí daří teďka. Přicházíš k posteli, kde si Nelu ukládal. Když odhrneš deku, nemůžeš ani uvěřit svým očím. Všude je krev, všechno je rozházené. Tam, kde by si čekal torzo, jsou už jenom jeho části. Ruce jsou urvané, oči jsou úplně pryč, velká část hlavy chybí. Vypadá to spíš jako taková jako prázdná schránka, ze které někdo vytahal všechno možné. A tohle jsou samozřejmě zranění, která se vůbec neslučují s životem. Ta je v každém případě mrtvá. No jako jak to vidím, tak... začne být srdce. Začne být jako docela nasraný. A mě vtrhnu do té místnosti, kde jsou asi ostatní. Když se teďka budí, taky akorát. Dobré ráno. Co se stalo, Nele? Nemám nejmenší tušení. Snědl jsem ji. Co jsi udělal? Prosím. A vytahuji si z popasku dýku do ruky, no. Ze srandy. Ze srandy. Použil jsem její tělo na čerpání síly. Vytrhl jsem jí mozek, srdce, ledviny, játra. Namlil jsem část kostí. Použil jsem oči. Ano. Byla použita. Byl tak vytvořen. Můžeš mi říct, proč udělal takovou věc? Ona za nic nemohla, byla úplně nevinná. Abych mohl chránit království. Abys mohl chránit království, žereš lidi? Samozřejmě. Jak to... samozřejmě? Tak mi to vysvětlili. Protože ho tak vytvořili. Mě úplně jedno, jak ho vytvořili. Nemá vůbec právo na to žrát lidi. To, že já někoho zabiju, protože se mi něco přetvořím, to je jiné, ale ty normálně myslíš. Ano. Mým účelem je chránit království před vlky. Království jako ohrada s ovcemi, tak mi to říkali. Já jako ovčácký vlk je musím chránit. Nicméně, pokud nebudu dostatečně silný, vlci přijdou a zabijou všechny ovce. To znamená, že čas od času je potřeba jednu z těch ovcí vzít, zakroutit jim krkem a sníst. A já nerozumím tomu, proč jim to tak vadí. Proč to vadí? Proč se všichni tváří takhle? Protože ty, tvoje ovce, jsou normální lidé. A proč si zaslouží, abys je sežral? Co udělali proto, abys je sežral? Jsou to lidé. Jsou to lidé. Já musím jíst lidi. To je přirozený, říkali. Využití energie. To ale neznamená, že máš... ale... to je úplně zvrácené. Ty přece nemůžeš žrát nevinné lidi. Tomu nerozumím. Ty tak byl vytvořen. Ale to je mi úplně jedno, že tak byl vytvořen. Tak má zdechnout, kým má ho někdo zabít. Ale on není jediný. A jediný, tak takový. V tom případě. Ale tohle po mně chtěli. Oni po mně chtěli, abych to dělal. Říkali, musíš být dostatečně mocný. Mohli mě vytvořit, jak chtěli. Ale udělali to takhle. A ty mu pomáháš v tom, aby žral lidi? Ne. Jeho vytvořili za pomocí toho, že využili moji sílu. A jaký asi ze mě dostávali? Kdo vytvořil tebe a ty ostatní? Kolik vás je takových jako ty? Jak si říkáš? Mnoho. Proč myslíš, že se jmenuje 24? Kolik? Myslíš, že takový... Jak často teda musíš žrát nevinnou lidskou bytost? Záleží na tom, jak jsem aktivní. Pokud hodně bojuji, tak musím hodně přijímat. Jako člověk, tak to říkali. Jako člověk, který uběhne maraton. No co? To mi chceš říct, tak že... Tak se musí více najíst. Každý den třeba musíš sežrat člověka? Obvykle ne každý den. Ptá jsem se ti úplně jednoduchou otázku. Jak často? Od doby, co jsem na svobodě, tak zhruba jednou za 3 dny. Jednou za 3 dny sežereš nevídaného člověka? Ano. A oni mu je nosili, ale... Jak myslíte? Co se teď děje? Teď se děje to,
že já věřím, že ty za to nemůžeš. Proč a ty taky ne. Kde je ten, jak Vektor. Se jmenuje? Vektor. Vektor zrádce. Proč používáš tuto výšku hlasu a intenzitu? Dobře, se zlobí se na vlka, zlobí se na... To je zloba? Protože ti, co vytvořili tebe, na to zaprvé neměli právo. Ty za to nemůžeš, nezlobím se na tebe. To je zloba toto? No, teprve poznáš, co je zloba. A kdy se, a jak se používá? Když člověk, co cítíš? Teď co cítím? Ano. Teď... Co to je? Vztek se tomu říká, milí vztek. Co cítíš tady? Teď cítím něco, za co si zaslouží ti lidi, kteří tě vytvořili, zemřít. Jako kdyby ti něco svíralo srdce? Jako by mi něco svíralo srdce, jako bych... Mí přestalo být jedno, že já umřu, nebo neumřu, ale teď si zaslouží umřít ti, co tě vytvořili, protože jestli umírají jeden člověk za 3 dny a je vás, já nevím, ty jsi 24. a jestli se to děje tak, tak ti, co tě vytvořili, jsou daleko větší hrozba než já, ty, anebo ty. Souhlasím, naprosto souhlasím. A ono je špatné jíst lidi? Ono je velmi špatné jíst lidi. Ale proč? No, protože kdyby sežral mě, tak už si se mnou nikdy nepopovídáš. Ale lidi přece ovce jedí. Ano, ale ovce je zvíře. Ovce má si potravní, moc nepovídáme. Potravním řetězci jsou ovce dole. Člověk je nahoře. A já jsem pochopil, že já jsem ještě výš. Ty nejsi výš. Takže... Ty bys vůbec neměl jíst lidi. Takže ten pocit, který mě svírá srdce pokaždé, když jedím, když mi vysvětlují, že je to špatně, tak to je vztek? A když se tohle děje, tak se zvyšuje ten hlas a zvyšuje se intenzita, jak jsi říkal? Když se toto děje a ten člověk normální nebo ví, co se děje, tak v ten moment se dokáže dělat mnoho věcí. Může se zvýšit hlas, může se rozbít stůl, můžou se rozkopnout dveře, můžeš někomu zlomit nos, anebo můžeš někoho, kdo to vymyslel, zabít. Mm-hmm. A potom, když ho zabiješ, tak se ti uleví. Opravdu? Hmm. Zbavím se toho pocitu, když takhle zvýším hlas, že mi takhle svíraj srdce, že pokaždý, když se musím najíst, tak někdo za to může, který mě takhle vytvořil, ten někdo, kdo si mohl vybrat cokoliv jinýho, trávu, dveře, stůl, tak si vybral kohokoliv, toho jedinýho, kdo se může bránit, kdo mi může říct se slzama v očích, že nechce umřít, to je ono, to mi pomůže! To ti pomůže. Máš pravdu. Je to lepší. Že jo. No a teď bych měl nápad, aby to bylo ještě lepší. Pomohlo toho trošku jenom. Protože ještě jsme neudělali to, co potřebujeme udělat. My musím najít Vektora. A my Vektorovi uděláme to, co chce, aby sdělal ostatní. A protože on za to může, že máš tady ten pocit, že musíš jíst lidi. Necháme ho sníst? No ano, necháme ho sníst, výborně, dobrý nápad. Jestli ho necháme sníst Vektora, protože to, co udělám já, proto možná z toho Vektora moc nezbyde. Myslíš, že Vektor si zaslouží rychlou smrt? Vektor si nezaslouží rychlou smrt. Ale to, co se proměním já, abych si za Vektorem dostal, nebude úplně přemýšlet a určitě nebude rychle. A bude to určitě bolestivé. No já se právě bojím, milí příteli, že to bude velice rychle. Když jsem tě viděl, když tě přiváděli v těch řetězech, bál jsem se, opravdu jsem se bál. Ale věřím, že jedna rána z tvé mocné pěstí, nebo jak tomu v ten okamžik říkáš, ho srazí na zem a zničí. Ale když ho on bude jíst po kouscích, a ve správném pořadí. On ho stvořil. Hlavně, až se to stane, tak se držte dál. A co to si znamená? To poznáte velmi brzo. Nech se překvapit, Agne. Je spousta věcí, které si ještě neviděla. My opravdu nejsme víc než oni? Opravdu, protože máme moc, tak nejsme víc než lidé? No. Jak kteří? O málo. Právě ti lidi, co mají moc, si myslí, že jsou něco víc, než jsme my. Takže my jsme... také ovce, pokud oni jsou ovce.
Všichni jsme ovce. My jsme ty nikdo, ovce. Nikdo není vlk. Vykašle se na ty ovce. Nikdo není ovce. A co to pojmu takhle? My jsme ty ovce, které na sebe vzali tu... to břímě být na chvíli ovčáckými psy, aby jsme mohli ochránit ty ostatní. My máme tu odvahu. A teď co se děje? Teď to není pěst. Teď je to jako kdyby někdo zapálil oheň. Jako kdyby někdo zapálil oheň ve vnitřnostech. Proč spal pěst s tím kahanem a pálil mi vnitřnosti? Co to je? Je touha po pomstě, můj drahý příteli. Ale to není příjemná. A ta má jediného schlazení. Jen to řekni, Argane. Tak pojďme. To nepomáhá. Ztrácíme čas. Ten stůl za to nemůže. No, to nepomáhá. Ten stůl za to ale nemůže. Ani tenhle hlas mi nepomáhá. Ani tahle rána mi nepomáhá. Co mi pomůže? Já jsem zabil, já jsem snědl, já jsem si uvařil ingredience asi... Já žiju... Já jsem na světě 3 roky a sežral jsem 111, 112 lidí. Každej na mě koukal. Každej jeden těma očima, co jsem potom polikal. A teď, cítil se stejně jako já teď? Teď tě zžírá vina. Cítil se každý z nich stejně jako já teď? Ty se cítili daleko hůř než ty teď. Zžírá tě vina za to, co jsi udělal, protože jsi to uvědomil. Inkvizice a magistérium. Inkvizice a magistérium. Ti za to můžu, ano, je to tak. A Vektor je jeden z nich. Sakra, hrozně bolí. Tak strašně. Já jsem je bral za hlavu. A říkal jsem jim, že je to tak nut. Protože jenom v takový okamžik můžu chránit. A celou tu dobu to šlo. Proč mi to udělali? Víte, kde je? No, jsou tady jisté indicie, kde by se mohl nacházet. Uklidni se. Jsem tu s tebou. Já si beru zpátky dýku. Přemýšlím o tom a myslím si, že by mohl být. Jsou tady taková malá kasárna. Tam většinou bývají tady tyto lidé. Jsou všichni s inkvizicí? Ano, většinou ano. Dobrá. Je třeba zapálit světlo na cestu. A vyšlo ze sebe světlo. Na co jsi? Jen hoř, vrha, jen hoř. 24. Já se proměním, tak nebudu vědět, co dělám. Takže opatrně, nestojte mi v cestě. Já si to nebudu úplně pamatovat. Ale já budu žrát všechno, co mi bude stát v cestě. No to se neboj, příteli, postavím se někde bokem, když ti to nebude vadit. Mně to vadit nebude, ale teď jdeme za Vektorem. Těš se. Vyšli jste tedy z domu a vyrážíte směr kasárny. Jakým způsobem chcete ke kasárnám dojít? Co třeba to vzít? Tak trošku zezadu. Přeci jenom Vektor je ten náš hlavní cíl. Pro
proč takhle zbytečně mrhat energii na obyčejné vojáky a dobývání brány? Přeci jenom tady slečna Agnes je velice šikovná. Myslím, že bychom vám byli schopní otevřít zadní vrátka, jak se tak říká. Takže všichni jsou inkvizice. Tak. Proto je zabít všechny. Dobře, ale nejdřív, když lovíš smečku, první zabíj vůdce, pak jsou ti ostatní zmatení, neorganizovaní. Takže půjdem po vůdci. Ano. Aby nás ostatní nezdržovali. Ne, to úplně fuk. A 24. Hodně si trpěl. Dej jim to zakusit. Ať mají... Ať je to fér. Ať je to spravedlivé, víš? Stekem... A řevem? Jejich utrpením. Tím, co teď mám v sobě. Tak, když je zraníš a necháš je žít, možná, že jejich utrpení bude mnohem větší. A možná, že v ten okamžik pochopí, co jsi musel zažít. Ale... A v ten okamžik to bude všechno vyvážené, víš? Ale já nechci, aby kdokoliv cítil to, co cítím já. Ale oni chtěli, abys to byl ty. No co zemřou? Smrt je vysvobození, smrt je poklidná, smrt je bez emocí. Ne, ne! Já chci, aby nebyli na tomto světě, aby to nemohli nikomu dalšímu udělat, ale nechci, aby zažili to stejné. Vždyť je to strašné! Vždyť je to... To si nikdo nezaslouží! Je to hnus. To si nikdo nezaslouží. Ty to vidíš takhle. Samozřejmě, souhlasím. Možná jsem to viděl jenom ze špatného úhlu. Ano, to jsi viděl. Vidím to stejně jako ty 24. Já jsem ti říkal, že jsme stejní. Asi trošku jo. Nestracíme čas. Dobrá, tedy... Přišel bych tam zezadu, obhlédnul bych situaci a poté věřím, že se nám tam podaří dostat. Tak my budeme čekat venku, ale... Ano, čekejte na signál. Jaký signál? Jaký to bude signál? Jaký míváte vy signály? Třeba ohňostroj? O, on bude vědět. Dobrá. Tak ne. Jenom pozor, jsem tam s tebou, ano, a ohni nemám moc rád. Obzvláště na svých uších. Proč? Protože to pálí. A bolí, a já to nechtěl, aby mě to bolelo. Kasárny. To chápu. Děkuju. Vypadají zhruba takto. Je to malé město, jak už jsem několikrát říkal. A co se týče nějakého velkého obcházení a podobně, tahle kasárna nejsou jako nějaká samostatná pevnost uprostřed města, tak jak to mají velké metropole. Tohle je opravdu takovýhle dům do Elka. S jedním hlavním vchodem právě tady, kde je prošlapaná cesta, po stranách jsou malá cvičiště, je to nějaké nádvoří, kde probíhají asi cvičení, nástupy a další věci. A po krátkém průzkumu jste našli i druhé dveře, z druhé strany, které vypadají spíš jako nějaké služební, možná jídlo, možná Bůh ví co. Každopádně jsou to kasárny, a oboje jsou strážené. To ti myslíš, že tam před nimi jsou stráže? Jsou. Nádvoří je trošku lépe bráněné, protože na tom poli se cvičí a trénuje. Zatímco u druhých dveří jsou pouze na stráži dva vojáci. Možná by je mohl odlákat. Dělej, co umíš. Nebo bychom je mohli zabít. Nejdřív odlákat a pak zabít. Bylo by to lepší? Prostě, když budou mrtví, tak nebudou dávat pozor. Záleží, jak je zabiješ. Well. Ne? Jak to? Když zabiješ moc hlasitě, ty vevnitř uslyší, že se tady něco děje a přijde jich víc. A to chceme, ale... Tady nebudeme... Nechceme se přece zdržovat s nějakými zbytečnými vlky, chceme vůdce! Tady nebude moc vlků. Ale ten vůdce přijde taky. No ale až naposledy. Nepřijde náhodou s nima? Vůdce ve vlčí smečce většinou chodí první.
když je v ohrožení kdokoliv z jeho tlupy. Tady bohužel nejsme úplně ve vlčí smlčce. Že lidé to tak nedělají. Ne, nejdřív pošlou obyčejné vojáky, proč by riskovali svůj vlastní život? Zaměřím se na ty dva. Chci konkrétně jednoho. Počkáme někde za rohem. Jsou to dva vojáci, můžou být kolem třicítky. Vypadají, jako jsou to jako chlapa. Jo, jeden jak druhý. Nejsou to nějací 16 letí, co jsou do provodu. Tady to vypadá, že něco dělali, trošku cvičili. Dobře, zkusím jednomu z nich vnuknout do hlavy, že ho někdo volal jménem. Přímo z toho našeho horu. Pojď do toho. Sesláno. A vůle. Jak mám silnou vůli. 6. Krasy střídá nádheru. Dva jednička. Seslal si to. Oh, nádherné. Pokusil si se mu vnuknout myšlenku. Většinou zavřeš oči a čekáš, až se tvoje mysl spojí s jeho. Jenomže každá mysl má nějakou bariéru. Každá mysl má nějakou ochranu. Tvoje myšlenka přišla prudce. Narazila. A to je všechno. Narazila na bariéru, zastavila se, úplně se roztříštila o tu bariéru. A teď ty vidíš, jak se tohle stalo, jak on najednou se vzpřímil. Ten druhý mu říká, co je, co se děje? Já nevím, najednou mám nějaký hrozně divný pocit. Úplně mě zamrazila. A rozlíží se, jsou teďka oba ve střehu. Tak co bude? Hodně ve střehu, jako rozlížejí se kolem sebe. Takový stupec! Tak už? Je příliš hloupý na to, aby přijmul tu informaci. To je poměrně složitá procedura, pokud zvažuje inteligenci. Každopádně tohle ho určitě probralo, jako doteď byli tak nějak pasivní, stáli tam dlouho, trošičku otupěli. Tohle ho probralo krásně. Teďka jsou určitě hodně high alert. Připadá, kdybys vlkovi hodil do cesty klacek. Teď už o nás ví? Nepovedlo se to úplně tak, jak jsem si to představoval. Možná jsi měl otevřít tu díru. No tak ta nepřijde úplně vždycky a stojí to příliš energie. Takže jdeme. Tak jdeme. Ať vy můžete jít zade mne, nebo když já teda je vylákám a jestli vlk chodí poslední, tak já je vylákám a vy... Zabijete hlavního vlka zatím, co bude vevnitř a všichni ostatní budou venku. Ty jsi nás sem dovedl. Ne? Uděláme to ještě úplně nějak. Nerad bych rozděloval síly, přeci jenom bude jich na tebe alespoň 15. No. To je velké číslo, mohou tě zranit, mohou tě zabít. 12 jo. I 20 je taky velký číslo a nějak to nemění fakt. Děláme to úplně jinak. Se to dá porazit? Vedle těch kasáren jsou domy? Je to ve středu města. Zapál ty domy okolo. Vysekácí lesní tady třísky. Nestane se zapálení domů to stejný, jako když na ně skočíme? Vylezou všichni a on tam zůstane. Ale tady... Když zapálíme domy okolo, lidi budou utíkat, budou se snažit hasit, vojáci se budou snažit pomoct. A takže on bude vědět, že se bude to ta distrakce. To, co se tady pokusil přítel udělat, ale úplně mu to nevěřilo. Ani nečekám. A pošlu to tam. Co tam posíláš? Ohnivou kouli. Takže ty prostě jenom tak náhodně posíláš ohnivou kouli no, na nějaký spíš dům. Na nějaký dřevěn, na nějakou, jestli tam mají nějakou dřevěnou Jo, tak to je tohle opravdu malé město, kamenné domy, je jich tady pár, řekněme kasárny jsou kamenné a tak dále. Ale stejně střechy jsou vždycky dřevěné. No dobrá, hoď si na zranění. Já se musím hodit, jestli to dám vůbec. No, to mě taky zajímalo. Dám? Těsně? Ano, dám. A na zranění, jo? 9. Mhm. Tak vy to probíráte,
A teď ona, jo, se tak napřímila, víte, jak ty vlasy, jak tam v nich prolétly takové jiskry. A vypálila tu kouli, která vlítla přímo do nejbližšího domu. Prostě takový normální domeček uprostřed města. Ani nekoukala, prásko tam, koule tam vletěla oknem dovnitř. Asi vteřina byla ticho, pak se ozvala ohlušující rána. A jenom vidíte, jak ty plameny začínají vyšlehávat z toho okna. No, jestli tam někdo byl, tak už... Ozval se zevnitř hřev, křik, ale krátký docela. Máme čas. 2-3 vteřiny, bylo to hodně rychlé. Splál oheň a celá budova je v plamenech. Všichni za roh. A jak to říkám, tak potom řvu. Hoří! Hoří! A po krátké chvíli se začínají ozývat zvony a vojáci vybíhají z kasáren. Nad městem Dolanka se vznáší černý kouř. Ozývají se zvony, lidé křičí a vznikl docela slušný chaos. Vesničani, měšťani, pobíhají všude kolem a snaží se formovat nějaké rychlé hašení. Někteří běhají ke studni, jiní jenom podávají kýble a z kasáren vybíhají muži. Někteří mlátí do zvonu, někteří vybíhají, aby se podívali, co se děje. Všímáte si, že jsou hodně ostražití v tuhle chvíli. Ta rána, která se ozvala, byla opravdu hlasitá a zburcovala každého v tomhle městě. Co chcete dělat? Někdo, kdo ví? Výborně, skvělá práce. Budou mít práce s tímhle tím, tak pojďme z druhé strany přeci, ne? To byl ten plán. Jdeme. Takže obíháte ty kasárny sem? No já ještě, no, on úplně... ještě nejde. Já koukám na ten oheň. Ano. 24 musíme jít. Za to může on. Ne. On mě přivedl a on zařídil, že tě stvořili. Ale ti lidé... 24, Agnes, tak pojďte, není čas, máme tu práci. Ty jsi jim taky nechtěl ublížit. Ale musel jsi. Tak pojď. Pojďte, prosím, hoďte charisma rychlý. Jedenáct. A běžím taky. Všichni běžíte tím stejným směrem? Obíháte to a chcete jít hlavním vchodem tedy. Dobrá, když přibíháte blíž, ty tam budeš o něco dřív. Všímáš si, slyšíš, jak všichni ti kluci, nebo všichni ti chlapi, co tam cvičili, co tam pochodovali, co tam měli třeba volno a tak dále, jsou v akci. Stojí tam chlap, rychle všichni! A ozývá se tam, aj do zbraně! Jo, prostě něco se děje. Oni neví, co se děje, slyšeli ránu, vidí oheň. Prostě tohle je armáda. První co, pojďme zajistit, že je všechno bezpečí, pak teda možná půjdeme hasit. Takže chlapi vybíhají, vidíš, že tam berou štíty, berou meče a připravují se. Je to jako velká akce. Teďka aktuálně na nádvoří vidíte 6 chlapů. Velká akce. Fuck you. Teďka aktuálně vidíte 6 chlapů, kteří na tom nádvoří jsou. A stojí vysloveně, to znamená, jejich úkol byl asi jasně daný, prostě vy teďka stojíte tady. Stojí tam už se štítama, s mečema a prostě jejich jasný cíl je tady. Ostatní proběhli dovnitř a vypadá to, že asi budou chtít teda vyběhnout ven a asi teda byli vybráni, že oni jdou hasit z nějakého důvodu. Těchhle 6 chlapů stojí přímo jakoby před hlavním vchodem do té kasárny, jsou plně vyzbrojení, plně připravení a hlavně jsou, jako nestojí tam na hlídce, jakože jo, je prostě něco se děje, oni tam nestojí tam jak blbci. Jsou všichni nahypovaní teďka. Všichni jsou nahypovaní, plní adrenalinu. Nějaká šance pro plížení nebo něco je úplně mimo. Co chcete dělat? No já jsem teda spoza toho rohu vyjdu ven, normálně vyjdu ven. Zařu, hej! Sundám luk, hodím na zem. Vytáhnu svůj široký meč, hodím na zem. Vytáhnu dýku. Pořežu se. Oni na tebe koukají. A utíkaj to! A rozběhnu se jako medvěd k ním. OK. Oni teď, ty jsi tam přišel a hej! A oni úplně všichni se na mě podívali. Ty jsi to všechno orodil, řízl ses, oni úplně. A teď jsi to provedl. Rozerval jsi to. Teď vlastně, ještě ta košele ani nedopadla na zem. A ty,
ještě ani ta tlapa neodhodila tu košili. A už přesně tak, už to nebyla ruka, už to byla tlapa. Všechno to začalo růst. Jenom si dopadl na ty přední nohy, zabrali do té hlíny, vyrvali úplně kus a rozbíháš se proti ním jako obrovský černý medvěd, říznutý s obrem. A oni tam teda stojí, to si úplně nečekali. A on tam je dřív, to znamená vy, teďka v tuhle chvíli jste se ještě vykecávali, teďka jakoby budete pokračovat za ním. OK. Teď ty se rozběhl. Oni všichni na tebe koukají. A ten jeden. Připněte štíty! Připravte se! Už tam nikdo není. Už tam je úplně sám. Tam jenom se podíval kolem sebe, na zemi ty štíty, na zemi ty meče. A jenom vidí vzadu, jak všichni ti kluci už jsou dávno někde, vole, 20 metrů, víš co? On tam jenom. A ty už jsi u něho. Chceš ho zabít? Já teďka zabijím, já... Potom medvěd jenom zabijí. Jako já nemyslím vůbec. Pojď. On tam stojí s tím šítem připravený. Je pravda, že úplně nečekal, že tam bude sám. Na druhou stranu... To nedivím. To je život. Jak by řekl Lektorův, respektive Valerijin táta. 21, první útok. A 15, druhý. Mhm. Jak prostě... On se tam krásně postavil, teď viděl, že je tam sám. Ty jsi mu normálně jednou tou tlapou, jsi mu ten štít úplně zamáčkl. No, to prostě chtěl to prostě podržet, že jo. To bylo prostě pam. A vlastně pak přišla ta tlama, přesně tak. Tak jsem krásně chytil tu hlavu do té tlamy, on vlastně neměl jak se bránit v tu chvíli. Přímo takhle část té hlavy a A vy teďka přibíháte spoza toho rohu a vidíte obrovského černého medvěda. Fakt jako velkého, strašidelného, hrozného. A jak drží v hubě vojáka za půlku hlavy, ta hlava je úplně sračkovaná. Trošku vám to připomíná toho démona, kterého jste potkali před chvílí. Takhle s ním dvakrát pohodí a vylítne to tělo pryč. A zevnitř se ozývá zvuky, jak se všichni jako formují a připravují do akce. A já vás teďka už poprosím, pojďme si hodit iniciativu. Já mám dneska takové hody o ničem. 9. Jo, počkej, ne, to se hází 6 kousů. 3. Já mám 4. Má někdo víc než 6? 11. 4. Pardon. Já už jsem po cestě zapnul svůj rychlostní lektvar, že mám ještě plus 2 k iniciativě, mám plus 3 a tenhle ten hod. Čtyři a dvacítko, co bys si chtěl dělat? On stojí přímo před dveřma? Stojí přímo před dveřma, kolem něho jsou poházené štíty a, utíkají od něho lidi. My jsme teď v tom L-ku? Já vám to ukážu. Přišli jste někde sem a tady aktuálně řádí medvěd. Medvěd. A vy to teďka vidíte odsaď. A tady ti kluci utíkají úplně pryč. Tady by neutekli. Je tam v boku okno? Určitě tam tady budou někde? Okna. No. Budou tam okna. Já po cestě zapnu svůj lektvar medvědí síly uvnitř hrudníku, mám plus 3 do všech uprav na sílu, proskočím tím oknem, protože on nám vysvětlil, že teda nemáme být u něj, takže já se pokusím to vzít tím barákem z druhé strany a tím pádem do nejbližšího okna a normálně ho proskočím, pasím mu toho meč a běžím. Dobrá, proskočil si do okna. Mám dvě akce, takže si to asi vyhodnu. Ty máš lektvar na obratnost, předpokládám. Rychlost. Tak já tě vůbec nebudu obtěžovat hodem na obratnost, jestli jsi skočil do okna. Tě asi nebudu urážet. Hoďme si proti sobě desítkou bez ničeho. Jenom tak, je to, říkejme tomu štěstí. 3. Mám 1. Proskočil si oknem. Děkuju. Dopadl si dovnitř. Jsi v malé místnosti s jednýma dveřma. Je to nějaký sklad. Jsi tady úplně sám, nikoho nevidíš. To bylo tvoje kolo. Hermína? Respektive Agnes. Skáču za ním. Do toho okna se jdeš? Přímo do toho stejného okna. Takhle, pokud je to jakoby pro mě, že mě to nezraní, že bych se tam... Ne, to by mělo být v pohodě. Je to okno. Půjdu, no. Dobrá. Vlezeš do okna, na to si naházej, jako z té čtvrté levely. Broňa? Agnes, počkej! Podej mi aspoň ruku! On je maličký. No dobře. A vy lidi jste tak sebestřední.
No, tak já mu pomůžu. Já myslím, že hledáš schopnost podat ruku. Já jsem se dívala, jestli mám nějaký efektní kouzlo, kterým bych ho tam prostě vytl, ale... Dobře, takže teda, abych to, nebudu vás tady zdržovat, všichni tři teda lezete do toho stejného okna, s tím, že ty jsi tam skočil první ninja style, oni tam prostě vlezli. V tu samou chvíli, vy slyšíte, že vevnitř prostě pochodují, prostě tam je nějaká chodba za těma dveřma, vy prostě slyšíte takové ty jak prostě ty oddíly někde běhají, slyšíte tam někoho křičet rozkazy, jo. Vidíte, že tam jsou ty okna, oni z těch oken viděli toho medvěda, protože ten medvěd proběhl v podstatě tím nádvořím, takže oni očekávají, že teda jsme pod útokem, takže teď už je to jako těžká defenzíva. A to je tak všechno, co vy dokážete teďka zevnitř slyšet. Co ty dokážeš zvenku? Je to, že vlastně ty tam, že ho cupuješ toho týpka, tohle, co je v oknech, ty nevidíš, to ty nevnímáš a ve tvém kole, ty si to ani až tak neuvědomuješ, protože jsi prostě v rauši, ale oni zatím si to připravují nějakou obranu proti tobě a co bude a nebude, zjistíš ve svém kole, které je teď. Běžím dovnitř, jako já jdu možná dovnitř tam, já nemám čas přemýšlet, já prostě dveře jsou zavřené, ale na druhou stranu, na to ses neptal. Takže ten medvěd, ty máš tuším sílu +7 v medvědí formě, ten medvěd prostě prorazí, protože slyšíš tam ty zvuky, slyšíš, že tam něco je, prorazíš hlavou ty dveře, až si prostě dohraje s tím mrtvým tělem a běhneš dovnitř. Tam už čekají, akorát se formují chlapi, už mají i nějaké oštěpy, nejsou to takové ty dlouhé pořádné, ty tady prostě nevedou. Ale nějaké oštěpy mají, nějaké javeliny a jsou připraveni na to ti čelit. Zkusím. No, jo, to právě se děje. Je jich tam 8, připravených pouze na tebe. A pak se k tomu vrátíme. Co děláte vy tři, respektive začínáš ty? Říkal jsi, že se od někoho odzývají rozkazy. Ano, vlastně tam je nějaká chodba za těma dveřma, jo? Vy nevíte přesně, jak to tam vypadá, ale prostě vidíte, že za těma dveřma se někdo pohybuje, někdo tam křičí a tak dále. Ty povely náhodou nejsou vektorové. Tak hoď si na... Jako spala s ním, že? Nejsou, ty ho znáš. Není to jeho hlas. Nemá cenu si házet. Já jakoby instinktivně běžím po rozkazech. Znamená, ve chvíli slyším jakýkoliv autoritativní hlas, k tomu jsem byl vytvořený. Znamená, já prostě přes všechno poběžím přímo na ten rozkazovací hlas. Pokud jsou tam dveře, vezmu je ramene, mám sílu +6. To znamená, já půjdu rovně, nebudu se zdržovat jakoby podvírání, pokud je to možný teda. Jo, takže ty teda vybíháš, slyšel si ten hlas, rozběhl si se, vyrazil si dveře, to je skladiště, není ani důležité, je to ve spodním patře a tak dále, to znamená, tam se skladují deky. Tady si rozrazil ty dveře, vyletěl si sem a tady vidíš, jak ty skupiny pobíhají. Tady z toho vybíhá zrovna jedna šestice a jako by míří někam tam a tady stojí chlap, tady u těchhle schodů nebo u něčeho, ty tam ještě úplně nevidíš. Vypadá to, že má nějakou kapitánskou frčku a právě volá: rychle chlapi, pojďte je podpořit! A ve chvíli, kdy ty dveře vyrazil, tak vlastně všech těch šest chlapů právě jako se otočí s tím kapitánem a vidíš, že už jsou v plné polní, už jsou ready. A teďka, počkej, nevím jestli, jo, teďka je tvoje kolo, ty jsi ty dveře vyrazil, vidíte se. Broňo? Dobře, tak tenhle okamžik asi vyčkávám, co se bude dít. Dobrá. A co dělá taková Agnes? Agnes. Agnes se tam taky úplně nehrne po hlavě. Protože ví, že to je trochu blbost, když tam je tolik vojáků. Ale soustředí se na to spojení, co máme tady s 24. A chci ho ochránit. Chci, aby to prostě zvládnul, aby to prorazil. Takže se soustředím na to spojení a jde ze mě energie, která by mu měla posloužit jako magický štít. Není ani tak vidět, je to prostě něco, co k němu ze mě vyleze a obklopí ho taková aura, která ho brání, dává mu, měla by mu dát do obraného čísla +5. Do základního. To je docela palba, no. To je docela, jo, no. Tak jo, tohle se stalo. A... Cože, 15? A já to budu se to snažit držet dál, jakoby.
Tohle se stalo a teď ti chlapi, když vidí, že ty jsi tam naběhl, navíc vidí, jak vypadáš. Okamžitě ten kapitán... Braňte se! Na něj! Oni vybíhají jako jeden. Vidíš, že mají krátké kopí a ti dva mají nějaké delší kopí. Oni šli na medvěda. Oni nevěděli, že budou řešit tebe. Bohužel. Šli na medvěda. Oni se tady kolem tebe takhle formují. Tihle cti, hele, to byli trošku v šoku. Ne, nebyli, ty se prozradil, hele, jdou na tebe. Přibíhají a jako jeden, prostě oni se rychle rozformují, vidí, že už spolu někdy bojovali. Prostě už nedělají to dneska poprvé. Prostě tak jako na cvičišti. Ty se bráníš jednomu z nich, asi libovolnému. Dvěma. Oni na tebe teda útočí a vybíhají. První z nich je za 15 plus 1. 18. Výborně. Druhý z nich 17 plus 1. 22. To je vedle. Třetí z nich, a teďka oni jak tě obkročili a už jsou jako kolem tebe. Já jsem v pohybu jako dál, takže nevím jak se tam přesně dostali, ale... No prostě přišli, oni byli tady. Okay. To znamená, oni okamžitě prostě se otočili proti tobě a začali tě... přímo před dveřma. Ty jsi jakoby z těch dveří vyběhl, ty jsi je vyrazil, to znamená, seš řekněme metr a půl, protože jsi v nějakém pohybu, že jo? Oni to viděli, teď vlastně k tobě doběhli a začali tě hned prostě masit. Jasně. Ty máš teda obrovskou obranu, seš velice schopný, takže prostě odrážíš. Každý normální člověk by ho okamžitě probodali. A ty taky cítíš, že když jich je víc, tak už se jim prostě nestíháš věnovat. Mm-hmm. A oni prostě mají mnohem lepší možnosti, jak tě bodnout a tak dále. Rozumím. To znamená, když to řeknu mechanicky, každý prostě další už pak získává plus 2, plus 2, plus 2 a jich je na tebe 6. Je to hrozná palba. 17 plus 1, ale hážu hovno, jsem zapomněl říct. 17 plus 1, ale už do tvojí vlastně pasivní obrany. Ty už nehážeš. Tak to mám, já mám 15, takže za 3. Za 3. 16 plus 1, ještě horší. 19 plus 1. A 21 plus 1. OK. Oni se na tebe... Co za vole, vaječníci toto? Jo, jako nejsou to vojáci království, jsou to vojáci říše. Je to elita, to se pozná. Co se týče tebe, tak tady začíná tvoje vlastní potíže. A ty jsou jako podobné. Jich 8. Ty jsi tam vletěl, zařval. A oni jsou tam připraveni, tihle přišli na medvěda už. Jsou tam připraveni právě s těma oštěpama, i když teda kratšíma. Ty jsi tam vletěl, začínáš tam dělat brajgl a teďka je jejich kolo. Já nemám, já se nehážu na obranu, že jo? Ty si hážeš, můžeš si házet samozřejmě jednu aktivní obranu? Můžu. Aha. Moje obrana číslo je 6. Jo, a já ti to spočítám, to bude rychlejší, než abych to tady dělal 20 000 let. Teď mám 15, ten první útok, a pak teda 6. 15 a pak 6, OK. Ale dejte mi chvilku, já si to tady spočítám. Ale to mají tak trojky. A šifře, jsem tebe brečet. Tak, ty jsi tam vběhl, teď si ty dveře vyrazil. Jo, udělal si tam prostě hrozný bordel a teď vidíš, že ti chlapi jsou tam prostě ready. Jsou tam připraveni s těma věcma. Někteří z nich prostě vyhodili proti tobě javeliny a někteří prostě jenom využili té chvíli a začali prostě do tebe bodat. A teď ty samozřejmě jako děláš to všechno najednou. Ty jako medvě tam řádíš a tak dále. Každopádně těchhle 10 vteřin ti stalo 27 životů. Okay. A jako oni jako jdou po tobě, no. Jdou po tobě. A jedeš zrovna ty, teďka je tvoje chvíle, můžeš jim to vrátit nějakým způsobem. Já jsem něco s tím řádění udělal, nebo vůbec ne? Ne, tak to bylo jako jenom pro efekt, jako teďka jedeš teprv. Pojdička. Tak já toho jako moc dělat nemůžu, že jo, tak já prostě útočím. Já do nich vběhnu prostě, já jsem obrovský, takže... Zkusíš je prostě rozrazit. Jo, jasně. OK, zaútoč. Jako já do nich vběhnu, kousnu a bouchnu. Jestli mě chápeš. Jo. Hele, hoď si na sílu. Ty tam vběhneš jako beranidlo prostě mezi ně. Jo, oni sice po tobě nahážou prostě všechen ten shit, ale ty tam prostě běhneš, máš sílu nějakou... 12. OK, to je dobré. A hoď si na ty dva útoky. 19 plus 2 a 14. 21 plus 14. A 14 je taky plus 2, ne? Ne, už to je to. Tak jo. Vběhl si tam. Oni na tebe naházeli všechny ty věci, stáli tam s těma kopíma a tak dále, prostě mysleli si, že tě zastaví. Nezastavili. Ty jsi tam prostě proběhl,
Oni jak kuželky se rozletěli na všechny strany. Sice v tobě nechali spoustu oštěpů a všeho možného, něco jim polámal. Někteří popadali na zem. Tady vlastně tahle část se tady proběhl prostě. A tady ta, tenhle spadl na zem, tenhle spadl na zem, tenhle úplně odletěl. Toho úplně zabil. A ten to vůbec nezvládl. A tady tenhle taky spadl na zem. To prostě se takhle rozhodil, vyhl se tam, zařval a teďka tam seš. Vojto. Už všichni ho stejně hráli, jo? Jo, okay. Teď seš ty. Oni jsou teda takhle v tom půlkruhu, který si ukazoval. Ano. Já jsem teď vlastně v pohybu, já jsem rozrazil dveře ramenem a vlastně můj cíl bylo běžet rovně, takže já jsem vlastně neustále v pohybu. Takže pokládám, že jsem tady jakoby vykryl nějaký dva útoky a pak jsem dostal naklepáno prostě z boku. Přesně tak. Přesto běžím neustále rychle, mým cílem je využít svoji dvojnásobnou rychlost pohybu. Obětovat i část jakoby své obrany, dejme tomu, ale opravdu jakoby vyběhnout na dně, aby se stali do liney, protože útok proti nepříteli, co tě chce obklíčit, je ideální, že když se dostaneš tak, aby na tom jehli všichni, znamená, že se stane na dně, aby ten jako spodek, aby ten spodek se nemohl moc účastnit. A vlastně ve chvíli, kdy jsem u těch dveří už u té zdi, tak se zaseknu a využiju prostě ten pohyb tomu, abych tím mečem máchnul prostě v oblouku vlastně, který teď vykrajuju kružný sek, do té pětky a čtyřky se tam stojí, okay. Vlastně vedle sebe. Hoď mi na obratnost, asi, zajímá mě, jak to dopadne. 3, 5, 10. OK, to ti stačí. A hoď mi na ten útok, máš nějaký kružný... Mám dva útoky, tak můžeme třeba, tam jsou dva, že jo, tak jestli můžu do každého jeden třeba. Tak ten první útok je za... 17 plus 1. A ten druhý za 18 plus 1. Oba dva samozřejmě zasáhli. Jo, vlastně, počkej, já jsem na toho druhého si nehodil ještě. Vlastně. Mhm. Jo, udělal si přesně. Přesně takhle to vypadalo. Ty jsi prostě úplně přidal, teď jsi se zastavil, otočil a oba dva si zasekl. Mm-hmm. Každý z nich to schytal. Oba dva byli donuceni prostě ustoupit, jít dozadu. Vidíš, že oni jak mají ty štíty, tak prostě mají je připnuty, prostě ale vidíš, že prostě tohle zabolelo. Něco tam křuplo, něco se tam natáhlo. Oni dále jakoby tady stojí a drží se. Co dělá Broňa? Ještě moment. Ano. Já ještě v průběhu toho pohybu tak pálím v sobě slektvar sedmi bílý. Uh-huh. Což je 3k6 plus 6 životů. Si léčíš. Takže mi to ukradne mi to 30 surovin. A léčím se za 15. OK. Proč ne? Broňa, co bys chtěl dělat ty? Vidíš, že to tam není úplně dobré, jako je jí hodně, ti chlapi se umí prát, jako nejsou to prostě žádní nováčci. No tak já si vylezu těma dveřma. To je jenom bez jako problému. Vykouknu, jako abych se jenom podíval, jako jaká je tam ta situace. Jasně, vidíš, že bych jako vysoušil, tak jsem tady, ale přesně prostě... to, co jsem popisoval, až na to, že Vojta je teďka tady. A tihle dva jsou... vypadají jako lehce zranění, kdybych to měl popsat. Lehce, středně, těžce, kriticky. Tohle jsou lehce. Oba dva. No, je to takový dost jako dementní. A Agnes je někde za mnou a něco tam řeší. No, já jsem tak, abych... Takové, já jsem spíš asi už v těch dveřích, takže ty spíš tak jako vykouhneš spoza mě. Já to si třeba běžíš za mnou. Jsem celkem hubená, takže... Agnes hlavně jde po tobě. Takže... Jako je za tebou, ale teď potřebuji vědět, co řešíš ty. Okay, tak já ji jako ustoupím za ty dveře v podstatě. Mm-hmm. A připravuju si kuši, dráru, lobo třeba. Takže nic neděláš? Ne, já se tady nepodíval. Co jsi si chránil? Podstoupím si a připravuju si tam nějakou. To je docela challenge, nějakou. Já jsem nečekal, že Broňa dvě kola nebude hrát. Ty jste všichni posraný, já jsem docela nahypovaná. No tak jeď. Protože právě jedeš. Ty oni má čarodějka, víš? Ono jako tenhle encounter je docela challenge, ale já jsem fakt čekal, že váš kněz dvě kola nebude hrát, jako to je taková... Tak my jsme čekali co vesničku a tam tyhle elitní prostě zborci, tam se, tak když přijedou zabijáci obrů prostě na dovču, tyhle do malý vesničky a zrovna do nich padne menu, tam oni... Oh, no konečně. To je taková nuda, že? Je dobře, že tady nebyl žádný velký, jak se to jmenuje, že tady Vektor nepřijel na nějaký velký projekt a že tady nepřivezl, víš co? Podle mě vzal 6 loserů, který prostě utekli a ten zbytek... Co děláš? Vysílám ohnivou kouli. Ohnivá koule, ohnivou kouli to chce. Kam ji chceš poslat? Ona má tuším 5metrový? Nebo jaký má rádius? 5 metrů. Mm-hmm. Ale on má odolnost proti mýmu ohni.
On má odolnost proti tvému ohni? Musel bych se napít lekvaru. Je takhle. To nespíhám teď. Co se ty mu líbí? Já to nechám na tobě. Ohnivou kouli můžeš samozřejmě se stát. Jako můžeš ji zmenšit, máš s tím dobré zkušenosti. Takhle. Vidím, že se mu nedaří, tak tam před... vystoupím z těch dveří a jdu mu naproti, respektive jdu naproti těm týpkům, co mi ho zraňujou. Mm-hmm. A vyšlu na ně s mých rukou vyšlehnou plameny. Snažím se je zranit. A či se ti kouzlo povedlo? No, ono se mi povedlo automaticky. Tak tím pádem si ho damage. Házej pěkně. Kolik to je? 1K6. 6. Šestka je pěkná. Šestka je pěkná. Plošná šestka. To jo, ty jsi vyšla, teď oni tam jsou, že jo, připravení. Burn a najednou burn. Prostě, jakoby se čas zpomalil, jsi vyšla z těch dveří, jen tak prostě krok, dva. Teď vidíte ty jiskry zase v těch vlasech, jak to lítá. Oči zažhnou. A zač posíláš tam ten kůžel, který se takhle objeví. Teď Vojta, ty ještě čas už tam nestojíš. No. Najednou takové prostě... A oni úplně zmizeli v tom ohni, ty tam prostě celíš a... Válíš tam ten oheň. Zaslechla si tam... Au. Zaslechla si... Teď nevíš, možná se ti to zdálo, možná jsi to opravdu zaslechla, ale zdálo se ti, že jsi slyšela své jméno v tom ohni. Některý z těch vojáků. To je Agnes. Oni tam řvou v tom, ty ten oheň tam prostě na ně jede. Co dělá člověk, když hoří les? Jo, ty to prostě držíš tu ruku a hoří oni taky. Úplně vidíš, že oni se snaží nějakým způsobem, ty mají ty štíty, rychle se je připínají, schovávají se za ně, snaží se couvat, snaží se dostat jakoby pryč z toho ohně. Nikdo nechce stát v ohni, že jo? Takže oni úplně se stahují, vidíš, že jim hoří rukávy, oni úplně se plácají, řvou a stahují se zpátky tou chodbou. A tady vlastně se ty jakoby posouváš tady tímhle směrem. Tohle je všechno, co si v tom kole zvládla. Nikdo z nich jako neuhořil, nikdo z nich nezemřel. Ale stahujou se jakoby pryč a bojí se vlastně toho ohně, že jo? Protože... Oheň. Oheň. Tak. Jdu já. Oni do toho ohně jako nejdou, opravdu. Oni se tady snaží sformovat nějakou jakoby formaci proti tobě. Ten kapitán tam něco křičí, ale vy to neslyšíte přes ten oheň. Jako pro vás ta scéna je fakt krásná, protože v té chodbě vy vlastně jenom vidíte, jak ona stojí, ona jde před váma. Prostě ty vlasy tak jako stávají tou magií, že jo? A jenom tam je ta obrovská, prostě to ohnivé peklo. A jenom tak jde a posílá ho tam. A ti vojáci se snaží formovat, ale prostě musí ustupovat tomu ohni, musí prostě se vracet zpátky. Takže tohle kole jako nevím úplně, co by moc mohli udělat, takže se prostě jenom stahují dál. Ten kapitán křičí, ale oni ne. Oni prostě jako, já nejdu do ohně, nejdou do ohně, no. To ale neplatí o tvojich. S těma tvojima je to trošku náročnější. Někteří se musí zvedat. Já teda nebudu teďka házet každého zvlášť, protože bychom se z toho zbláznili. Ty, které si povalil, tak ti se ve svém kole budou teprve zvedat. Ti neútočí. Zbývá nám tady čtyři jenom? Čtyři. Zbývají nám tady čtyři vojáci. Už nemají ty javeliny, které po tobě házeli, jo, prostě někteří vytáhli meče. A prostě snaží se kolem tebe udělat nějaký kruh a doráží prostě na tu bestii velkou. Ty si máš, hoď si jednu obranu. Tu první. 7. Aha, ty nemáš moc velkou obranu. Ne. A základní obrana je? 6. Jo, ty jsi hodil jedničku. Dobrý. Tihle čtyři, jak na tebe doráží a vy tam prostě spolu bojujete, máš to za 14 životů. A probíhá tam právě tady tahle bitva a ty teďka můžeš něco vrátit zpátky. A tam ti, co spovalil, tak se teďka zvedají. Je tam hrozný chaos, všechno se děje najednou. Jo, já prostě bojuju s těma, co po mně jdou. Tam jako stejně ten medvěd neudělá nic jiného. Prostě jenom jde. Je to 6? 11, takže 30. Já mám rád, že jsem přes 30. Ne, ne, 29, sorry. Ale tam je plus 2, ne? To už tam jsem počítal. Čekal jsem, že to projde. A 13. Tak ten jeden se zvedl s tím oštěpem a ten medvěd normálně tou tlapou, on jak stál, tak on normálně tou tlapou, jak ty jsi veliký. To se normálně úplně srolo, prostě fuch, normálně to sroloval, jako fakt na břečku. Normálně i něco vycáklo, jako ze stran. A dalšího se ti ještě povedlo pohmoždit. A to je všechno. To bylo epické. Yeah. Vojto, ty vidíš to, co jsem popsal.
Jasně, je tam kužel plamené a vlastně oni se z toho kužele snaží stahovat, ale on nezajímá, že jo? Oni do toho kužele nejdou. Já už tohle znám, cestujeme spolu a je to má ovečka. To znamená, já trácím teďkon 70 surovin. Ano. Zapínám si v sobě, vnitru mi prostě probublává mrazožár. Už na 15 minut je magická odolnost vůči ohni. Ano. Tak proti normálnímu ohni dostávám za nula, od normálního ohně za nula, od magického za půlku. Ale jakoby dokážu se v něm pohybovat bez toho, aby mě to nějak zžíralo. To znamená, já tu chvíli, když to vidím, tak se tam podívám. Rozebíhám se přímo za ním a dokážu tam vytipovat toho kapitána. Určitě, oni už teďka jsou pomalu v té fázi, kdy už jsou u něho. Jo, tím pádem já prostě vbíhám do té clony toho ohně, která vlastně teďkon mi tryská prakticky kolem celého těla. Praticky. A prostě do těch nejbližších lidí klidně ve výskoku prostě s tím oboručákem. I abych je zastrašil, tak vyloženě jakoby vyskakuju a do těch nejbližších jdu dva útoky a u toho křičím. Proč jste mě stvořili? A pum. Pojď si. Jako ta scéna, vlastně ještě jako bočně, prostě víš? Šlehá ten oheň, oni se stahují a najednou z toho ohně vyskočí. Proč jste mě stvořili? Ta scéna je krásná. První útok je za 18 plus 1, druhý za 19 plus 1. No já se prostě rozběhnu skrz oheň, odrazím se od jedné, od druhé nohy, prostě a bočně vlastně jdu a dělám šikmej stack tak, abych je vzal třeba ideálně jako dva. Už mám dva útoky, tak to jako beru jako jeden prostě. Jako já bych to bral jako strašný. Cvák a prostě křičím, no. Proč jste mě stvořili? Kde je Vektor? Jo. Tak jo, ty jak jsi tam vyskočil, teď tohle se stalo, ty jsi tam tím mečem zasáhl, je to prostě jedna velká, velký výřivý útok, tomu jednomu normálně odlítl kus štítu a vidíš, že mu to ještě zasáhlo ruku, zařval a ten druhý, co stál vedle, tak ten dostal plnou ránu, on se úplně skácel, normálně dokonce se přepůlil, že normálně vidíš, že prostě ta horní polovina spadla na zem, ten se úplně je po něm, ten druhý, kterému si rozsekl tu ruku, tak vidíš, že mu se mu ta ruka tak svezla, že už ten štít neunese a vypadá taky těžce zraněn. Broňo, budeš se zapojovat? Okay. Jo. Když už teda to všechno vypadá už tak, že by se tam dalo něco konečně udělat, ale je potřeba využít epičnost tady této krásné scény, tak zapnu hlas víry. Solstice, propuč mi svůj hlas a zasej strach do srdcí těchto bezvěrců. A prostě se nadechnu a zařvu tam do toho prostě. Vektore! Duši pro tvoji duši! Okej, ať si na charisma. Máš bonus plus 3. Plus 3, tak 13. 13? Mhm. Okej. Okay. Tohle si zařval a v kombinaci s tím vším, v kombinaci s tím ohněm, v kombinaci, ona tam chodí, ještě má takový ten svůj výraz úplně, pálí tam to všechno. Ten proskočil tím ohněm, udělal tam hrozné peklo a najednou se ořval ten démonický hlas. A vidí, že ti chlapi úplně ty štíty a už mají oknem, uhu, vyskakují ven z těch kasáren, jako tady nebudu. A jako rozprchli se, když hodíš prostě kámen mezi holuby, všichni úplně mizí. Zdrhají, prostě fakt jako snaží se zdrat. Pokud chcete, můžete na ně dorážet samozřejmě, ale jako některým se určitě povede. Prostě jeden normálně jako jenom to viděl a jenom vidíš úplně, on ani nepřemýšlel, jenom prostě a skočil šipku bokem prostě přímo do okna a už je pryč. Krás. A ten kapitán, co tam stojí úplně, stojte zbabilci, neodcházejte. A ze schodu, tam je takové schody napravo a ty schody míří jakoby dolů do sklepa a z těch schodů vidíte vykouknout. Ty vidíš vykouknout známou tvář, vyšel jakoby z těch schodů z toho podzemí, vyšel a teď se dívá na to všechno. Stojí tam Vektor.